Točíš to už? Jo, jo. Ej, dáme to na YouTube, třeba budem slavní. To je brutální. Jo, ano. A ještě jsem se podíval dozadu. Ty vado. Myslíš, že to je UFO nebo jako něco takového? Nevím. Ty to je pomalý brutálně. To není pomalý, jestli že to může být vysoko? Nevím. Kolik? Nevím, kilák? Tak mohlo být. Ale docela, jako mně se zdá, že to klesá jako dost rychle. To se třeba zdá. To je dobrý, ty vado. Tak se na to dívat. Myslíš tam zvučení z toho? Jak z toho vychází? No trochu ne. Takový to, že? Schválně, jestli to potom bude slyšet v tom mobilu, jo? No, to fakt vypadá jak talíř brutálně, že? Mhm. Škoda, že je zrovna taková tma, že ten mobil by to mohl jako dobře to, nebo kdyby jsme byli blíž u toho. Mhm. To bude někde tak v Rovensku, ne? Jo, možná i za ty vado. No, nevím. Tam to letí jako za šedívek, no. Počkej, to budem slavní. Řekni se do toho. Jo, já jsem Luboš Zapletal a tady to máš Drost jako můj kolega. Sledujeme, co to je, tak řekne UFO, jo. Nevím, jestli to je UFO. Postřemůvku. V postřemůvku. Hej, kam to smizlo? Ono už to za šedívkem. Nepřistálo to tam? Hej, je to možný. Myslíš, že? Hej, slyšel, což to vzručení přestalo. Je, tak třeba to letělo, to nepoznáš, jestli to přistálo, nebo jestli to letělo, že? No, tak to teda letělo. Já nevím. Třeba počkej chvíli ještě, jestli se to vynoří. Možná, hej, co to bylo? Zase. To je brutální. Hej, pojď dáme to na YouTube. Počkej. Ještě třeba to vyletí. No to už asi těžko. Já teďka jsem tu kameru zapl docela rychle. No, Já vždycky ještě... sundat ten klip. Jo, no, ty ten klip jsem taky sundal dost brzo. Ale že jsme viděli ufóny. Jo, no. Nebo třeba to byly nějaký... Třeba americký, to nevím. Jo, nějaký americký plavidlo. Jen to na YouTube, pojď. Tak jo.